Milý Bože, vím, že všechno, co se děje pro mé nejvyšší dobro. Vím a věřím, že si dokážu obstarat a zajistit všechno, co v životě potřebuji, po čem toužím a o čem sním. Dokážu se učinit šťastnou. Dokážu žít v harmonii, zdravá, s radostí a láskou v srdci. Představuji si právě teď, jak krásné je žít a být milovaná a milovat. Představuji si, jak je krásný být klidná, zdravá, žít v dostatku a hojnosti. Toto všechno vidím před svým vnitřním zrakem a věřím, že se to, co nevidět, stane realitou. Všechno se propíše do mého světa. Brzy to budu vidět nejen v duchu, ale i v realitě. Každá má představa, každá má myšlenka je jako semínko. Seju dobro do své mysli, hlavy i srdce. Moje myšlenky jsou plné míru, úspěchu, klidu a harmonie. Jsem pod ochranou inteligence, která mě řídí a doprovází na každém kroku. Vidím, co je krásné, upřímné, pravdivé a dobré. Je ve mně klid a mír. Je ve mně celý vesmír. Je ve mně Bůh. Jsem v dobrých rukách. Děkuju, amen.